Koncem července jsme se vydali na lov lososů za Velkou louži. Konkrétně do Kanady, do provincie Britská Kolumbie. Průvodcem nám bude Tony Čáp, Čechokanaďan, žijící už dlouho v Britské Kolumbii. Pro tento termín jsme se rozhodli hlavně kvůli tahu největšího, lososa královského, takzvaného Kinga. Slovem lososu začneme 60 kilometrů severně od Vancouveru na řece Squamish. Nejprve je potřeba navštívit místní obchod s rybářským vybavením, kde se dá zakoupit povolenka k rybolovu. That'll do good too, but pink is your best bet. Any color that has pink inside, but a little bit dark blue, any kind of blue inside with the pink. You have your chartreuse color, and then you have a black, which is gonna go nice in dirty water. Za $80 můžete chytat ryby na všech vodách v Britské Kolumbii po celý rok. Pro ty, kteří si chtějí některé ulovené lososy ponechat, bude zapotřebí ještě takzvaná lososová známka. Ta je za dalších $30. Pořídil si ji pouze náš průvodce Tony. V místním krámku s rybářským vybavením také získáte aktuální informace o tahu lososů na okolních řekách. Zatím to nevypadá nijak slibně. Letos byla totiž výjimečně silná sněhová nadílka a odtávání sněhu a ledovců na horních tocích je víc než o měsíc pozadu. Řeka Squamish je známá tím, že má velmi silné pozdní tahy lososů čamů. Na jejich lov se slétávají bělohlaví orly z širokého okolí a řece Squamish se podle toho říká, že je hlavním městem bělohlavých orlů na světě. No, měl by tam začít probíhat tak pinku, který je v lichých rocích velice silnej, ve studých rocích velice slabý. Ale vypadá to, že ještě pinkové si dají tak týden na čas. Zkusili jsme asi 2 hodiny házet a prostě pinkové se neobjevily. Takže asi bude nejlepší, když se sebereme a vyrazíme na sever, na severní řeky a pak postupně půjdeme zpátky na jih, kdy dáme řekám šanci, aby trošku klesly a byly líp chytatelné. Rybaření v BC by se dalo rozdělit do takových 3 základních skupin. Rybolov na moři, na jezerech a potom hlavně na řekách. No, tekoucí voda je tekoucí voda a řekl bych, že řeky Britské Kolumbie jsou moji miláčkové. Většina jich přístupných není, nebo přístupný respektive je, ale buď z lodí po moři, anebo helikopterů.
Cestou jsme se zastavili u řeky Bulkly, v oblasti, která patří Indiánům. Ti zde dodnes loví ryby tradičním způsobem do sítí. V Britské Kolumbii je snad desítky povodí a stovky řek, do kterých táhne losos, ale většina jich samozřejmě nejpřístupných, protože protínají naprosto nepřístupný západní pobřeží. Takže chytatelných lososových řek, které jsou jakž tak přístupný, je řekněme několik desítek. A každý druh lososa má jiný časování a jinou lokalitu. Takže do každé řeky netáhne všech pět druhů a každá řeka má trošku jiný časování, kdy tam ten určitý druh lososa natáhne. Velký řeky, jako je Fraser nebo Skeena, tak fungují jako rybí dálnice, kudy protahují v podstatě všechny druhy lososů a pak se rozdělují do jednotlivých přítoků, kde se postupně nakonec vytírají a taky umírají. Všechny tyhle ty tahy jsou geneticky trochu rozdílný, takže dokonce existují řeky, kde jsou dva různý tahy stejného druhu. Třeba konkrétně Adams River má dva tahy sokajů, jeden run takzvaný early run, kde je brzkej run, a druhý run pozdní, a oba jsou trochu geneticky rozdílní. Nacházíme se na řece Kitimat. Toto je jeden z prvních lososů na mušku. Jsme asi 100 km od ústí řeky Kitimat do Pacifického oceánu. V Britské Kolumbii budeme chytat pouze sportovním způsobem chyť a pust. Tondo, tady na Kitimatu v tomto období, jaký ryby zde můžeme čekat? A člověče, ty tahy většinou jsou plus minus týden až 14 dní. Tuhle tu dobu tady končí královský lososy, jako do dneška se chytají, do dneška se můžou nechat. Jsou tady ještě asi 14 dní, 3 neděle, ale pak už se musí pouštět. Pinkové, které jsou tady zrovna teď, těch nejvíc, jo? A čamové, který právě nějak začínají a teprve tak začíná. Jo? Letos je extrémně teda vysoká voda, takže ty podmínky jsou trošku jiný než obvykle. V těchto místech normálně se třou v tuhle dobu čamové už. Takže vypadá to, že je to všechno tak o týden zpožděný. Nicméně teda vypadá to, že se zatím můžeme dát s pinkama a můžeme doufat, že sem tam zabere nějaký čam nebo dokonce královský losos. Nádherný záběr na streamera. Změnil jsem mouchu hned na první hod. Krásný záběr. Je to samec lososa pink. Fishery officer, federal fishery officer with Fisheries and Oceans Canada. I am checking licenses, I'm checking hooks. Yes. And do you have any fish today? No, nothing. No fish, okay. So I'm checking the hooks to make sure it is barbless, okay? Yes. So this is very good. Yes. Okay. Do you have your license today, yes, please? Yes. From Czech Republic? Yes. And you have an annual angling, yes, license. Yes. And you have no salmon stamp. Nothing. So you're just catch and release? Yes, yes. Okay, very good. For fishing. Very good. Thank you very much, Mr. Simcoe. Yes, thank you. And again, you have no fish. You, yes, haven't retained any fish at all. No. You haven't, okay. Very good. Thank, okay, you very much for your time, Mr. Simcoe. Yes, okay. Thank you. Bye-bye. Bye. Thank you.
Na rozdíl od atlantského lososa, který je jenom jeden, tak v Pacifiku se vyskytuje celkem 5 druhů lososů. A jsou teda zásadní změny oproti Atlantiku, nejen co se týče počtu druhů, ale i v tom, že atlantický nemusí nutně umírat, když má velkou úmrtnost, ale pacifický losos, když se vytře, a to se týká všech druhů, tak umírají všechny bez výjimky. Největší z těch 5 druhů pacifických lososů je king, neboli oficiálně se tady jmenuje chinook. Druhý největší a poměrně velice bojovný druh je čam, neboli psí. Třetí sokaj, se nejvíce cení na jídlo, má nejkvalitnější maso. Čtvrtý losos ceněný pro sportovní, jako sportovní rybáře, protože je velice akrobatický a na udici velice moc bojuje, je koho. A poslední, nejmenší, je pink, který dosahuje váhy tak okolo 2-3 kg, ale tahne ve velkých množstvích a na mouchu je to excelentní losos. Další pěkný losos na pruti. Už je nádherně vidět, že lososy jdou do tření a za hlavou se jim tvoří herb. To je poznávací znamení, že losos se chystá reprodukovat. Tak ho osvobodíme. Pro rybolov v britské Kolumbii je nesmírně důležité oblečení do vody. Určitě si nepořizujte neoprenové brodící kalhoty, protože v britské Kolumbii se neustále střídá pochod proudem, ale také pochod lesem a denně můžete ujít třeba i 5 km kolem řeky. A v neoprénu byste se totálně uvařili. Z největší pravděpodobnosti na ostrově máme společnost. Vypadá to na medvěda. Podle stopy asi nebude moc veliký. Ale budeme muset být trošku opatrní, aby se nám za zády nevynořil huňáč. Mohl by nás to trošku překvapit. Pavle, pojď ho vzít tam. Ho z toho proudu asi nedostat. Já ho asi neudržím. Pomalu půjde. Přišel na mušku, čel jakou růžovou bušku, zaoběr jako hrom. To se nedalo ani zastavit v té vodě. To se musel jít po proudu s ním. Tak, kamarády, zpátky do vody.
Tahy probíhají zhruba od severu dolů k jihu, takže nejdřív začínají tahy na severu, už v květnu, řekněme koncem května, už do povodí Skýny tahne královský losos, kterému se možná proto taky říká spring, že tahne na jaře. A postupně tahy postupují na jih, kde nejsilnější tahy na jihu jsou potom pozdní podzim a dokonce i v zimě. Takže dá se říct, že vlastně kteroukoliv roční dobu od jara až do zimy vždycky někde probíhá nějaký tah nějakého druhu lososa. No a pak, když všechny lososy dotáhnou a nakonec umřou teda, tak pořád je to ještě stíhlet, který zůstává v řekách a dá se chytat celou zimu. Tak tady byli vstruzi u nás, co by to bylo? První moc krásný. V Kanadě, v Britské Kolumbii je spousta medvědů, zvlášť teda černých medvědů. Motají se prakticky všude, dokonce přímo ve Vancouveru na severním okraji města. Grizzlyové jsou trošku vzácnější a jsou spíš na severu. Musíme rozlišovat mezi černým medvědem a grizzlym. Černýho bezpečně zažene tadyhle ten můj beagle buddy, který už zahnal desítky. Ten snadno uteče a je poměrně bojácný. Grizzly je něco jiného, ten se nebojí a je třeba se prostě chovat jinak. Zajímavý, že tenhle ten malý pejsek pozná rozdíl mezi černým a grizzlym. Černý ho zažene, ale před grizzlym coukne. Je takový obecný řešení, jak se chovat při setkání s medvědem. Grizzly většinou nenapadá člověka kvůli žrádlu, ale protože chrání mláďata, nebo svoje teritory, anebo má tam něco schovaného, co se bojí, že mu člověk ukradne a sežere. Takže to je většinou důvod napadnutí grizzlym. Napadnutí černým medvědem je daleko řečí, ale pokud už vás napadne černý medvěd, tak vás bere jako žrádlo. To znamená, je taky docela rozdílný způsob, jak se zachovat při eventuální setkání s ním. Grizzlyho se říká, máš rád mrtvýho. Lehnout si na zem, chránit si hlavu a krk a dělat mrtvýho. Jakmile grizzly pozná, že nejsi nebezpečný, že ho neohrožuješ, většinou odchází. Trošku tě třeba kousne, podrápe, ale většinou nezabije. Je daleko řečí, když se napadne černý medvěd, ale pokud to jednou udělá, tak tě bere jako žrádlo a je třeba se naopak udělat velký, silný, prostě takovej, aby si medvěd nemyslel, že tě snadno zabije a sežere. Podstatný je v podstatě těmto setkáním, případně tomu nebezpečí, předcházet. To znamená chovat se tak, aby medvěd nebyl překvapený. Protože překvapený medvěd může reagovat nepředvídaně. Takže z toho důvodu se doporučuje dělat hluk, zpívat, prostě dělat velký rámus, aby věděl, že člověk jde a včas se uklidí z cesty. Takže zrovna v této oblasti, kde jsme teď, Indiáni téměř bez výjimky okolo řeky nosí na opasku na levé straně pepper spray, na druhé straně zvoneček. Spíš by doporučoval jako poslední instanci, když všechno ostatní selže, velkodážní brokovnice. Prosím, čam, psí, hozos. Jeden ze tří druhů, který jsou teď v klimatu. To byl takzvané lososí chmát.
ale krásný. Tak se běž vytřít. Jo! Víš, jaký tě drahý do tady ten dík, to je neskutečný. Vím to, vím to. Yeah! Lov na háčky bez protihrotů není jednoduchý. Po záseku jsou lososi velmi bojovní, rychle mění směr a ne každá ulovená ryba znamená také ryba vytažená. Co to bylo? Není nasyčán. S jakým myslím? Správná lososová nástraha. Jigová hlavička, dvě peříčka a dobře ukrytý háček. Samozřejmě bez protihrotu. Kitimat je relativně krátká říčka, aspoň chystá se na ní asi jenom 20 km dílce a teče rovnou do moře, takže vlastně chytali jsme na úseku, který je takových 4-5 km od moře a má poměrně velice pěkný a silný tahy pinků, čamů i královských lososů. Měli jsme do štěstí, že jsme chytili všechny tři druhy a dokonce asi tři královské lososy. Pinky jsme přestali počítat, protože těch bylo příliš moc. Jsme na druhý nához, jigová hlavička s peřím, opravdu vynikající nástraha. Samice od lososa jménem Pink, je chycena na místě, kterému říkáme Kingova tůň, protože včera se zde chytili dva Kingové. Jigovou hlavu pouštíme do proudu na dno a pěkně ji podrndáváme na dně, protože lososi jezdí po dně v proudě a docela reagují na tyhle nástrahy. Vypadá to, že se v nich probouzí reflex z moře a reagují na takovýhle malé nástrahy jako na živé ryby. Teď bylo krásně vidět, jak ryba vzala nástrahu a vrátila se po ní. Za ní dvakrát. Takže... Marabu peří perfektně funguje ve vodě. Losos je opravdu jedna z nejbojovnějších ryb. Záběr v přímém přenosu. Jo, a to bude pink. Ne, to asi nebude. Nevím. Využívá síly proudu. Pokud by se mu podařilo dostat na to rozhraní, kde končí tady tato tůň, tak by vyhrál. A já ho zkusím zdolat přitáhnout ke břehu tím proudu.
bude tady. Už ho máme. Pozměření krasavce 106 cm. Jej! Jedna z posledních ryb zde na Kitematu. Zítra měníme místo. Popojedeme na Mezjadin Lake a na řeku, která vytéká z toho jezera. Při muškaření používáme potápivé nebo plovoucí šňůry s různě potápivými konci, abychom v silně proudící vodě dostali mouchu co nejdříve ke dnu. Sive na Americku. Je vidět, že sbírají ikry po vytřených lososech. Mezjadin je na naší trase nejvzdálenější řekou, kde jsme chytali lososy. Protéká územím, které je vzdáleno pouhých 12 km od hranic Aljašky. Teče z velkého jezera a do nás, to jsou to z nás, zbývá jenom 6 km. Takže převážná většina chytání se koná na soutoku z nás, kde se míchá čistá voda Mezjadin a kalná voda velkého nás. Jsou tady dva hlavní táhy, vlastně tři hlavní táhy. V létě jsou tady sokajové a pingové, které právě teď nejvíc chytáme. A na podzim se najedou poha, které jsou tady zvlášť velice agresivní. A nikdy jsem nezažil, že by koho jako tady dělo za třpitkou, aby jí vzalo jako nástrah. Uvízl jsem woblerem za dno, tak jsem šel pro něj a najednou z řeky nás se přiřítila větší vlna. Trošku mě to podrazilo nožky a nabral jsem si, nebýt parťáka z Denny, nevím, jak bych dopadl v těch peřejích. Musel mě chytnout, podal jsem mu prut, jak jsem ho podal, tak se zase vysunul, ale ještě jsem se natáhl na to poslední očko a přitáhl mě. Cvakalo mě uprdilky pěkně teda, musím říct. Když vidím ty peře, kde bych skončil, fakt nevím. Pacifický lososy v podstatě, jakmile stoupí do řeky, přestávají žrát. Čili nemá smysl je chytat na jakýkoliv nástrahy, který připomínají potravu. Nicméně pořád se zachovávají určité vlastnosti, které způsobují, že reagují na barvy, na věmy, na pohyb ve vodě a jsou pořád agresivní.
Takže pořád existují způsoby, jak je chytat, aniž by se použila žížala nebo nástraha přirozená, kterou by jako chtěli sežrat žána. Lososům občas stojí v cestě veliké překážky, takzvané jezy, proto musela zasáhnout lidská ruka a vytvořit takzvané rybí přechody. Yeah, the fishway was built in the early 1900s. In order to enhance the sockeye run that goes up to Mezihaden Lake, 80% of the Nass sockeye go into Mezihaden. So before the run or the ladder was built, there was about 30,000 spawners down below the two sets of falls, and now there's from 150 to 180,000 spawning in Mezihaden Lake. This has been a big improvement because it brings a lot of industry and money into the area. It's one of the best managed systems in North America. It's won many awards. It's a cooperation between the Department of Fisheries, the Nishka, and the Nittingal people. Up here, we count the fish that come through the fishway, and we get a pretty decent count and understanding of how many fish are going up into the spawning areas. The sockeye stay 2 years in the lake, and then they go back into the ocean, so it's a perfect habitat for sockeye. Right now, because of the high snowpack in the winter, we had 20 meters of snow here. The sockeye run has been delayed for about a month, and we closed down the run to fishing so that we can get our escapement up on the spawning ground. Připravujeme nástrahu na zítřejší lov kingu. Jako nástrahu používáme jikry z lososů. Tohle jsou zrovna jikry z lososa královského, které motáme do červené síťoviny, aby déle vydrželi na háčku a jsou konzervovány růžovým boraxem. Míříme k místu, kde se řeka Nass slévá s řekou Mezihady. Jsou tam divoké peřeje, prudká voda a předpokládáme tam silný tah kingů. Jdeme prověřit, jestli budou reagovat na naše nástrahy. Toto místo vypadá velmi slibně.
první spuštění a hned takový obrovský king. Byla to krásná přetahovaná, do peřiny jsem ho nepustil. To jsou těla. Pouštím krále, aby si splnil svoji běloruskou povinnost. Teď přichází ta horší stránka nádherného souboje. Losos mě pěkně vykoupal. Šlápl jsem na kamen, podjela mě noha. Nevím, jak tady teď přežiju. Je asi 8 stupňů, voda má sotva 5, 6 hodin ráno, jsme v Kanadě, musím to zvládnout. Losos královský útočí na jikry s největší pravděpodobností proto, že v nich vidí konkurenční potomstvo. Přestali ryby brát a tak jsme pozorovali, jestli bude mít náš soused grizzly větší štěstí. Chytání je založeno spíš teda na reakci lososů na věmy jako barvy, pohyb ve vodě, dokonce vůně a agresivitu, která v ní zůstává a která je zřejmě nutí občas se ohnat po nějaký nástraze, která okolo nich plave. Takže každý z těch 5 druhů lososů se chytá trochu jinak a dokonce i stejný druh lososa se na různých řekách chytá různým způsobem. Takže vlastně je to velice jednoduchý.
Stačí být ve správný čas, na správném místě, se správnou nástrahou a dobrou technikou. Mě líbí, ale moje, abyste to viděli na vlastní oči. Kdo se zanesl jak od odolení? Ježkovi oči. Ty, byl ten palec. Kde se ten palec? Podívej. To 10. Tak, je to tam. Předávám ti žezlo. Zdravení králů! Pokud se chystáte na lososy královské, je nezbytné silový prut a dobrý multiplikátor. Protože obvykle se tyto ryby loví v proudu a souboj bývá jedinečnou adrenalinovou záležitostí. To znamená, že pokud vám to ryba veme po proudu, tak má dvakrát až třikrát takovou sílu, než by obvykle vyvinula. Proto je nezbytně důležité pořádné vybavení. Aby nastražené jikry neuvízly na dně mezi kameny, používali jsme jednoduchý splávek, který je vedl v nastavené hloubce. Ještě mám třes.
Takže jsou to funguje jako velká rybí křižovatka, teda, kde se ryby dělí na ty, kteří táhnou proti proudu do mezihladin jezera a do přítoků se vytří. To jsou hlavně sokajové a pak taky kingové, později koha. A další tahy, většina z nich jde dál, řekou nás, do přítoku dál na severu. Gratuluju z toho útesu teda, jak ta ryba jezdila dvakrát na vodopád a dolů, to opravdu, to je rybářské kunšt. Nechává děkovat. Bylo to pěkný. Královských lososů byla taková spousta chycených na háčku a dokonce i vylovených, že jsem to snad ještě nezažil za několik let zpět. A byly to ryby okolo 10 až 15 kg. Jestli někdo z vás někdy dostane do řeku mezihladin, tak doufám, že si vzpomene na to, co právě říkám a dá mi za pravdu, že to je snad nejkrásnější, i když nejvzdálenější lososová řeka Britské Kolumbie. Rapala Glesfedra na Kingy fungovala naprosto skvěle. Nestratila svůj chod, když jsem udělal jeden trojháček ze spodu a dozadu přidal jeden jednoháček. Super. Tony, tak i když nám došli jikry, podařilo se chytit jikrnačku, já skočím pro síťky, navážeme balíčky a jdeme pokračovat v lovu na jikry.
Dokonce já bych to viděl tak, že když tam budeme házet čerstvé ikry, že nám to okamžitě roztrhají duháci a sibeni. Takže asi nejlíp bude, když tyhle ikry necháme trošku uschnout, konzervujeme, teda naložíme s boraxem a dneska budeme pokračovat na třpitku. Dnes se mi povedl tento nádherný kousek, je to losos sokaj, který je oblíbený především pro svoje výtečné maso. Sokajové v tomto období neberou přirozené nástrahy, ale mně se povedlo ho přelstit na plandavku a užil jsem si napínavý souboj plný jíst, poproudu a divokých výskoků. Tak sokajů tady probíhá od začátku července až do září a je to hlavní tak, jako těch se chytá nejvíc a je to největší počet ryb. Pak jsou tady královské lososy, které tady jsou zrovna právě teď. No a na podzim je tady hlavní eldorado s lososem koho a steelhead, který se považuje za trofejní rybu, za špičku vůbec sportovní rybářství, který si musí jenom pouštět. Takže vlastně od začátku července až do října je tady pořád nějaký tak ryb, který se dají velice úspěšně chytat na krásný scenerii, která asi těžko má srovnání s jinou řekou, kterou znám. Řeka Meziadin se s námi loučí takovým krásným úlovkem lososa zvaného King, který je opravdu vynikajícím soupeřem. Některá území britské Kolumbie patří Indiánům. Na řekách, které těmito územími protékají, požadují Indiáni zvláštní denní poplatek 10 až 15 dolarů. Řeka Skeena v indiánské rezervaci Kitwanga byla stále ještě vysoká a pro nás velmi těžko chytatelná. Potkali jsme zde však indiánskou rybářskou stráž. Whatever is a spoon, it's gotta be blue and whatever. Zero po druhé straně. Myslíš? No je. Mini mi. Prostě úplně o to. Pojď za náma tady. Indiáni. Tak, guys. You look like half a man. Don't throw this guy around. He'll throw you around. Same with this guy. He's a big guy. Tak, Vicky. Teď čistý Indián, ale podívej se na balíku. I'm only 5'4 fuck all today. So guys, see you next week probably. Okay. Save some salmon for us. All right, we're down, man. I'll see you. Save some salmon in the river for us. We want to catch it. Okay. Get me in there.
Chtěli jsme si vyzkoušet také lov na menší horské říčce. Zastavili jsme tedy na jednom přítoku řeky Fraser. Podařilo se nám chytit zvláštní druh ryby. Je to takzvaná parmice, které jsou vidět tady na dně této tůně a chytili jsme je na malé kopítko, nebo na gumu. Dnes se nacházíme na řece Fraser a celý den budeme lovit jesetera. This is Dichio. Dichio. Rod 1, 2, 3, 4. Okay. Okay? So if rod 4 goes down, say 4. Mm-hmm. Yes. If rod 3 goes down, say 3. Okay. Don't go ooh, because I don't know what ooh is. Okay. This is our fishing guide, Gord. We are now on the Fraser River. Gord, what fish we can fish here? Well, at this time of year, we can fish sturgeon, or chinook, or king salmon, as some people refer to them. We can actually catch pinks at this time of year. Sockeye are in the river. But depending on openings, that they dictate to us what we're allowed to catch. There are some chinooks around, and even we can actually get some trout. So there's a very wide variety of fish that we can fish. Yes. And we generally fish them 10 months a year around here. Okay. Only cold is the only thing that stops us from fishing over here. It's an eel. Freshwater eel? Yes. They're a delicacy for sturgeon. Mm-hmm. Some Chinese love them too. Yeah. I myself know. This is from Spain? Yep. Can you bear a sea? Pěkná ryba, ale moc pěkná. Gratuluju, Staňo, jak byl veliký, hlas míry. No, 1,50 m. OK. Nádhera, tak by tam u nás nejsou, to jsou ti bílí a to je sama, to je opravdu, to je krasavec. When is the best season for sturgeon fishing? A sturgeon fishing, we can fish 12 months a year. The best time of year to come for sturgeon is September and October. We can catch sturgeon, and we do readily catch sturgeon, from May to the end of November. The best, very best time would be September and October every year. Yeah. That's when the big salmon runs come up. So we like to refer to it as the big dogs go eating, and the big sturgeon go after the salmon, and they readily feed on them quite actively, as you found out today. So yes. Squeeze the bait, mm-hmm. Scent stink down, attract. Mm-hmm.
small hits. It's a small fish. No. Yeah, it's a standard. You have no idea. Yes. Never know. You never know. Yes. They swim ground to about 3 feet off the ground. Yes. And you want your bait as close to the ground as you can on a nice flat area. And the mouth protrudes out, sort of drops out and comes back like this. So they suck it up. Mm-hmm. When they suck it up, that's when you want to set the hook. Yes. Sometimes they just swim by and they keep on going and the rod and they hook themselves. Yes, that's nice. Eels, lamprey. I mean, that's a smorgasbord. There we go. There we go. Good job. Oh, good fish. Shit. keep it up. Keep reeling. That's right. Don't pump, just reel. Okay? Keep reeling. If you start getting tired, hand it off. Okay? That's when mistakes happen. It's a big fish. This could take hours. Yes, literally. Tak to je luk. Good job, boss. Thank you. And if I want to catch a big Chinook, yes. What is the best season for Chinook? Well, Chinooks we fish from May till the end of November, and we have two different Chinooks. We have a red Chinook and a white Chinook, white-fleshed and red-fleshed Chinook. The best time to come after red-fleshed Chinooks are May, June, July, and August. Mm-hmm. If we're going to fish for white-fleshed Chinooks, the best time is at the end of August, September, October, November. And so we really can fish for Chinooks from May to the end of November. Pull! There we go. Coming over to you guys. On se rozjel ještě. Kotvas. Let me see the rope.
run, and then I don't want, like when I go to grab, to go around the anchor, probably two or three times with that guy. He was rodeo fish. Damn. He even straightened my hook. Another one? Mm-hmm. Tando, jaká hlavě do kotvy, no? Školácká chyba. Co je dělat? The bone? No. Under the bone? The lamprey has a very thick hide. The skin is very, very mm-hmm. thick. So you want it like that. There will never tear. Yes. And so you want a good section of the skin in there, and it won't come off. And if a fisherman comes to you, what you can offer them? We can offer them a wide variety of packages, anywhere up from 1 day to up to 25 days to 30 days. It depends on what they want. We can build a package that would include all their meals, all their accommodation, all their fishing gear, everything. We can supply them with, as we've done out here, a camp so they can really enjoy nature in Canada, which we would have all the food made for them here in the camp. We have cooks, we have a first aid person on site at all times, and we'll do anything to ensure. We can put together hunting, we can put together fishing, rafting. Your package doesn't have to just be here. We can build it for anywhere around in the province of British Columbia. Za minutu po náhozu šla ryba. Krásný super. Nebrzdí to prstem. Nebrzdí. Easy. Po záběru si ryba vzala nekompromisně 50 metrů pletenky minimálně. A napálila to přímo po proudu řeky. A teď už se jí podařilo zastavit a otočit. To je zajímavé, že sedím a jsem zadechaný, jak kdybych vyběhl tady tu horu. Dávaj! Take your hands, go like this, open them. Yes. Yeah, pump your hands, get the blood into them. They'll start to bleed pretty soon. Now you're fighting Mike Tyson and Sugar Ray Leonard, Muhammad Ali. Do you want to take a break? Take a break. Okay. Fish run, stop. Ah, that's so silly, Ribby. Už mám křeč v rukách. A po půl hodině ještě jsem rybu neviděl. Without no fish stories either, I've lost 2 10 footers where we were. Yes. Right here. So let's not lose this one. Yes. Let's land this one. If he does it, don't force her, man. Don't force her. Just go along for the ride. We gotta tire this guy out. He'll tire you out before you tire him. That's right. He's sitting on the button. Oh yeah, we're 40 feet deep here. Are here some trees on the button? There could be, yeah. That's why I'm trying to stay away from over there. Yes. Už bojuju 45 minut. This could be a few hours, guys. Few hours? A few hours. A 10-foot fish can take up to 8 to 10 hours. 10? Okay. 10 yes. hodin? 10 hours. Pak na stopně si je popojím. Right there. There's your fish. 3 to 4 feet off the bottom. To je se teda normálně taháme lodí. Almost an hour. Really? Yeah, almost 1 hour. We hooked that just around 10 o'clock and it's 10:45. Yes. To je Michalova ryba. Je přímo pod lodí.
Můžu zvedni trošku. A napil bych. To je ten škopek, ten nalíjí do hrdla a to udělá ono. Můžu run? Okay, that's good, because like we haven't even seen this thing, but it's come up on my sounder a couple of times, and it's big. Yeah, I don't think he'll come back to Canada. Okay, well, yeah. And the nice thing of it is it's on a hook that I really like, because it's very, very heavy hook. Yes. Guide se snaží unavit rybu motorem, ale pořád to nejde. To máš úplně natvrdo tu brzdu, co? To já jsem neměl. Jo, už je tady. Easy. Už jsem aspoň viděl. Dva. Není, to je dva metry určitě. Come on, bring him up. Jo, very good. No už se nám ryba párkrát ukázala a uprostřed řeky, když pojedete dolů, je ostrov a na tým ostrově budeme, jo? Vypadá to tak na 4 hodinky, 10 minut a mohlo by být venku. He goes. Yes. Stop, fish run. Vysvobození. Go home. Loučíme se s Kanadou a Britskou Kolumbií. Prožili jsme zde několik nádherných dní, které nám okořenily souboje s lososí na divokých řekách. Stejně tak dnes, poslední den rybolovu, přišel obrovský jeseter, který určitě dlouho zůstane v mé paměti.